co tu vystavuju, jsou fragmenty z Bullingu se to jmenuje a jsou to úryvky textu a ilustrací z knížky Fragmenty z Bullingu. Ta knížka popisuje politicko-ekonomicko-kulturní systém z bullingskej, který ovládne za několik let celý svět. Ten systém přestaví celý svět podle určitých principů, který té knížce budou vyjádřený. A tady na té výstavě zkrátka jsou k dispozici fragmenty, jak ilustrací. Těch ilustrací tam bude mnohem víc v té knížce. Těch tam bude třeba 60 a toho textu tam bude taky mnohem víc. Bude to boží. Ta knížka bude mít pevnou vazbu, bude krásná a bude popisovat, jak jsem říkal, bude popisovat systém, který nahradí ten systém, ve kterém teď žijeme a probudí největší revoluci v dějinách lidstva a to je v podstatě bullying. Ta knížka vznikala za posledních zhruba 5 let tím, že jsem každý den přidával kus ke kousku a postupně interpretoval jednotlivé segmenty přírody jako oáza nebo biomy a na základě toho konstruoval principy, které ovládají architekturu a ekonomiku světovou a podhoubí různých zákonů, podhoubí, který je spojený s estetikou celého světa, takže je to jeden takový klubíčko systému, který vlastně můžeme vhodit kamkoliv do světa a tam, kam dopadne, tak tam bullying vypučí. Vystavuju tady obrazy ze své diplomové série. Jedná se o plenéry v určitém virtuálním prostředí, které vycházejí z Google Earth. A jeden je z Lisabonu, jedná se o fontánu a druhý je z Cardiffu, což je zimní hřiště. Tyhle ty místa jsem vyhledával, takže jsem strávil asi půl roku cestováním po tomto programu a po virtuální zeměkouli, kde jsem jako běžný turista navštěvoval různá místa a fotil si je. Vytvářel jsem si určitý alba, které jsem pak používal jako podklady pro tyhle plenéry. Vlastně jsem chtěl určitým způsobem modernizovat už trošku archaický model plenérnový malby. Tady na výstavě mám 2 objekty, takové vyfrézované mapy, které vycházejí z jedné počítačové hry. Jsou to mapy pro vícero hráčů a vlastně jsou to zrcadlové krajiny. Jsou to objekty, které byly původně součástí většího celku, který výstavy, která se jmenovala Místo rodiny a mluvilo to o nějakém fiktivním místu, nemístu, o nějakém vzniku rodiny, nerodiny mezi hráči, jejich avatary, herci, který ty avatary stvárňují nebo je namlouvají a samotnýma těma postavama v tom příběhu, to znamená těch herních postav. A tohle všechno se odehrává tady v těch mapách, které jsou vlastně zrcadlové krajiny, což v té hře často člověk vlastně nepostřehne, ale když to pak vidí takhle třeba z nadhledu v nějakém celku, tak mu dochází, že ta zrcadlící se krajina je něco, co je vlastně jako 100% fikce, že to v životě jako člověk nemůže potkat, že to je něco, co jakoby jasně ukazuje na to, že to je nemožný, řekněme. To je to vlastně z konkrétních map, o to taky se to tak jmenuje, jsou to, cituju vlastně názvy těch map, CP Stand-in Final a CP Process Final, což jsou 2 mapy ze hry Team Fortress 2. To CP na začátku názvu znamená Capture Point. Aby ty hráči měli stejné podmínky, tak vlastně od půlky je to ta samá krajina, akorát zrcadlově zpátky. Takže když ten člověk, ať už hraje za modrý nebo za červený, když běží, tak vlastně
běží stejnou krajinou, že nemají ty týmy jiný podmínky, takže z toho asi vlastně jako fotbalové hřiště je zrcadlový nebo další sportovní hřiště. No.